Už jako malá jsem si přála být princeznou anebo učitelkou. Postupem času jsem se zamilovala hlavně do práce s malými dětmi. Své zkušenosti můžu nyní krásně využít i doma. Jsem totiž hrdou matkou tohohle malého raubíře. Rodina je pro nás základem spokojeného života a užíváme si každou společnou chvilku. Většinu svého volného času trávíme v přírodě, kde jsme všichni opravdu spokojeni. Vždy jsme milovali především funkční a kvalitní věci s moderním designem. Nejsme ale jen klidnou rodinkou. Tohle všechno je pravidelnou součástí každého týdne. Je skvělé, když všechny naše aktivity doplňují kvalitní věci. My už jsme si svého favorita našli a jsme spokojeni.